sázím dolar proti fazoli, že to dnes bude zajímavá debata, protože na Skypeu už by v této chvíli měl být pan Hynek Kmoníček ve Washingtonu. Dobrý večer, dobré odpoledne vlastně. No, vám dobrý večer, já doufám, že se vidíme a jakž tak slyšíme. Skvělé, pane Kmoníčku, navázáno spojení. Já jsem rád, že teď věnujete pár desítek minut debatě s devotním moderátorem. Ale to vy přece nebudete úplně devotní, to by vám zase vyčetli, že jste houbec moderátor. A to já o sobě pořád čtu a nějak se mi to zalíbilo teď v poslední době. Pane Kmoníčku, řekněte mi ještě k této věci důležitou věc, když sledujete americká média, zejména pak televize, jak jsou často moderátoři amerických televizí s rouškami nebo bez roušek? Vůbec, tady prostě roušky jsou záležitostí Evropanů, Asiatů a těch, kteří sedí doma v karanténě a vychází mezi nezarouškované obyvatele si nakoupit do obchodu, před kterým je tedy opravdu jako zarouškovaná, jedna zarouškovaná a jedna nezarouškovaná pomocnice, kteří počítají, aby v obchodu nikdy nebylo víc než 60 lidí a uvnitř si Američané poprvé možná v historii projdou takovou, řekněme, situaci polské sámošky v roce 1980, vajíčka na příděl na osobu. Takhle jo. Co se týče testů, já se domnívám, že jich nemají v téhleté chvíli pravděpodobně dostatek a vede mě k tomu jenom empiricky třeba to, že federální vláda doporučila americkým státům, aby se o testy starali sami. Nám nejbližší stát Maryland to vyřešil tak, že guvernér státu Maryland má manželku Korejku, poslal ji do Koreje, tam u Jižní Koreji za 9 milionů dolarů nakoupila 500 000 testů a on si je v podstatě sám jenom pro stát Maryland přiveze s tím, že říká, že to není nic proti federálním nařízením, naopak, že tak se má každý guvernér cenit a on ví, že to bude výrazný, ale výrazný prvek k jeho znovuzvolení. Jenže já cítím, opět, jak to říkáte. Opět tam vidíte, že to funguje jako 50 různých jednotek. Ano, ale jak jste to teď popisoval, tu situaci s paní manželkou, tak jsem v tom cítil jistou ironii, v tom vašem hlase. No, podívejte, ironii, jako je pro mě tahleta historka byla svým způsobem vysvětlením, proč v této chvíli Američané otestovali 4 miliony občanů, když nejnižší číslo množství povinných testů na týden, které experti tady uvedli, je 3 miliony. Myslíte, že nás Čína bere jako existujícího partnera a je to i zásluha našeho prezidenta, ptá se pan Šoltes? Myslím, že jsme na čínské politické mapě a v tomto ohledu je to i zásluha našeho prezidenta. Myslíte, že průměrný čínský funkcionář ví, kdo je Miloš Zeman? Myslím, že neví, ale vždycky, když neví, tak se podívá do centrálního oběžníku a tam ho najde. Kdy jste naposled viděl osobně Donalda Trumpa? Třeba jenom z dálky na nějaké akci? No, Donald Trump se diplomatických věcí neúčastní, takže tenhle rok, roku 2020, jsem ho osobně ještě nezahlédl. Ale v loňském roce tomu bylo v loňském jinak. Roce, myslím, že nějak listopad, prosinec, jsme se míjeli na nějakém společenském podniku, který ještě tady plně Washington je velmi společenský, takže tady v podstatě vždycky potkáte všechny, protože představte si dvojnásobek Brna se 180 ambasádama a všema ministerstvama. To jo. No a kdybych třeba někde potkal Donalda Trumpa a zeptal se ho, znáte toho Kmoníčka, bude vědět? Nebude vědět. Nebude? Myslíte, že tak to není? Protože on ne. Má vztah k České republice. Tak to by bylo. Asi, když se ho zeptají, jestli někdy viděl českého velvyslance, tak řekne ano. Jméno je natolik komplikované. To jakékoliv cizí jméno tady je komplikované. Pamatujete na generála Saakašviliho? Ano.
Ten byl americký a nikdo tady nedokázal vyslovit jeho jméno celou dobu jeho působnosti. A jak oni vyslovují Kmoníček? Nevyslovují. Jak nevyslovují? Když se tomu můžou vyhnout, tak říkají excelenci, a když mě znají víc, tak z Hynek udělají Hajnik, což zakrátko se rozpadne na dvě slova a říkají vám Hajnik, nazdar Niku. Jo, takhle. A, a to je ten Hynek. Rozumím, a když se někdo snaží přeci jenom vyslovit Kmoníček, tak to vysloví jak... Miliony variací. Kroniček, Máníček, Kroniček, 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 Kroniček. Ale to je dobrý, to je dobrý. Tak a máte vy tendence je to učit? Říkaj, pojď sem, Američánku, já ti vysvětlím, jak se to správně řekne. Pokud se zeptají, vysvětlím jim, že přízvuk musí být ve všech českých slovech na první slabice a že je to jednodušší, když se to rozdělí na tři slabiky a ta třetí, ček, který je z ček, je i pochopitelný. Kmoníček, takhle to učíte. Ano.